Izák a Rebeka měli dva syny. Jejich starší syn Ezau každý den chodil na otevřené pláně a užíval si svého oblíbeného koníčka, kterým byl lov. Jejich mladší syn Jákob však rád pomáhal své matce Rebece. Jednoho dne se Ezau vrátil z lovu a měl velký hlad. V té době Jákob pomáhal své matce vařit čočkovou kaši. Something smells good. Jacob, I ran around all day hunting and I'm starving. Quick, let me have a bowl of that lentil stew. Esau, I can't do that. Father hasn't had any yet. And all the other family members are also hungry from taking care of the Jacob, flock. Jacob, are you disregarding your older brother? Give me a bowl of that lentil stew now. Esau, then will you give me your birthright? If you say yes, I'll give you a bowl of lentil stew. What? You want to exchange it for my birthright? Sure! I'm sick of hearing mother nagging me about doing the work of the firstborn. You have to take care of the sheep. Did you dry the grain? Sheep, grain, sheep, grain, sheep, grain. Oh, I'm so hungry. Sure, Jacob. My birthright, you can have it. Now, give me some of that lentil stew. Ezau žil jen pro své potěšení, než aby pomáhal svému otci a matce s domácími pracemi jako prvorozený. Výsledkem bylo, že prodal své prvorozenství za misku čočkové kaše, když nemohl vydržet svůj hlad. Bylo to proto, že Ezau pohrdal svým prvorozenstvím. Po nějaké době, když byl Izák starý a jeho oči byly tak slabé, že dobře neviděl, chtěl požehnat Ezauovi, svému prvorozenému, než zemře. Will you really bless me, your son Esau? Father, I will go hunting right now. My son, with a young goat, I will prepare some tasty food for your father, so that he may eat it and give you his blessing. Rebeka připravila chutné jídlo a Jákob šel ke svému otci s jídlem, jak mu jeho matka přikázala. Izák to snědl a požehnal Jákobovi. Poté, co Izák požehnal Jákoba, jeho bratr Ezau připravil chutné jídlo ze zvěře, kterou chytil, a přinesl ji svému otci Izákovi. My father, eat some of the game that I hunted, so that you may give me your blessing. Who are you? I am your firstborn Esau. What did you say? Who was it then that hunted game and brought it to me? I ate it just before you came, and I blessed him. And indeed, he will be blessed. Father, do you mean that you blessed Jacob? God allowed it to happen. That deceitful Jacob! He's taken my blessings! My blessings! Jacob! Jacob has taken away my birthright. Now he has taken away my blessings. My father, father, where are you? Blessing reserved for me. Have you no blessings left for me? Have you no blessings left for me? Ezau si uvědomil hodnotu svého požehnání až poté, co ho prodal za misku čočkové kaše.
požádal o požehnání a proléval slzy pokání. Bylo však již příliš pozdě. Boží požehnání bylo dáno Jákobovi, který se trpělivě staral o dědictví své rodiny a poslouchal slova své matky. Pro Jákoba, který obdržel prvorozenství, Bůh otevírá nebeské dveře a ukazuje mu schodiště vedoucí do nebe a slibuje mu velké požehnání.